Ahoj, já vás vítám u prvního videa ze Farming Simulator 13 a teďko si chci stáhnout tuhle mapu, nevím sice jak se jmenuje. Je tam RAR, kdybyste někdo věděl, jak se toho zbavit, prosím napište mi do komentářů a já to dám. A tady to. On mi naběhne i tohle to. Jestli je to bezpečný, řekněte mi to. Ještě mi tam to. A děkuji, kdybyste mi napsali, co jsou tyhle dvě věci. A já se s váma loučím, tak nashledanou.